máme 4 hodiny ráno, 44 minut a já jsem venku na procházce. Podíval jsem se přes noc na všechny díly Transformerů. Dobrý, dobrý. Už tam budem. Tak jsem tady, abych vám konečně řekl, co se sakra vlastně stalo. Spousta z vás to možná ani neví, jo? Pokud sledujete fakt jako bedlivě moje sociální sítě a takhle, tak možná jo, ale prostě mám pejska. Jo? Malinka, čivava, štěňátko, jmenuje se Leo a týpek mi málem dneska prostě umřel před očima. Abych vás jako zaobral do celý story. Jo, tak prostě bylo nějak po obědě, jo, týpeček napapanej a vždycky prostě my si spolu jako jdeme lehnout do postele a jakmile prostě usne, tak já třeba prostě potom jdu jako něco kudit nebo takhle. On jako když se nudí, tak si do postele vleze jí sám, prostě máme to tady hezky přizpůsobený, je to pecka. A dneska za mnou prostě přijel kamoš, tímhle s tím ty vole zdravím, záchranář Lukáš, ty vole lifesaver. Nebo nevím, jestli lifesaver, možná ty vole právě to je ta příčina, nevím, ale prostě přijel za mnou, zazvonil a Leo vždycky, když prostě zvoní zvonek, tak se zajímá, co se děje, jo. Když je prostě někde na zemi, tady si prostě ťapká, tak prostě doběhne k vchodovým dveřím a tak jako začne ňafat prostě klasicky, jako je zvědavý, kdo sakra zvoní. A když je na posteli, tak vždycky prostě se skočí, aby šel právě k těm dveřím. A tak slyším zvonek, jdu jakoby zapzučet, aby mohl Lukáš dál. A najednou slyším ránu. A jak si říkám, co to je? A hned mě došlo, že Leo asi prostě jako se skočil z postele. Že jsem neslyšel ťapání a ta rána byla fakt jako hnusná. Jo, strašně nahlas. Prostě fakt jako blbý. Přijdu tady jako do pokoje, že jo, tamhle mám chodbu, že jo, tam je, tamhle doslova jsou vidět, ne, nejsou vidět, dobře, ale prostě tamhle s tím směrem, hnedka jsou vchodové dveře, udělám 3 kroky, jsem tady a vidím Lea na zemi a nehybe se prostě, jo, nehybal se, měl vykulený v oči, a prostě ležel jakoby na zádech nebo tak jako na boku a chcel. Tak já hnedka schýza, co se stalo, ty vole. Tak ho jako beru a on je jako hadrová panenka prostě. Nereagoval, nehejbal se, nic. V ten moment já jsem začal extrémně schýzovat, začal jsem tady řvat jak debil, protože prostě to nechceš tohle z toho jakoby zažít úplně. A tak prostě jako bylo 10 vteřin, já prostě na něj, že Leo, Leo, nic. Prostě vybulený v oči. A tak si řeknu, ty vole, ne. Mm-mm. Tak jako dám k němu ucho a slyším, že nedejchá. Jo, v ten moment já jsem slyšel, že Lukáš už dojel výtahem nahoru. A tak jsem rychle otevřel vchodové dveře, začal jsem řvát, dělej, pojď sem, pojď sem, pojď sem. V ten moment jsem ve mně mísili pocity, že jsem řval a řval, jakoby ve slova smyslu, že tyhle, já jsem začal tyhle pomalu brečet jako ze zoufalství, protože prostě jsem měl v rukou svoje nebohý štěňátko, co prostě nedejchalo a já jsem nevěděl, co mám kurva dělat prostě. Takže já mu hnedka říkám, do prdele, Leo nedejchá, Leo asi spadnu z postele nějak, nevím, a prostě nedejchá. A tak mu hnedka říkám, prostě dělej, googli prostě první pomoc na psovi, co mám dělat, jak se to dělá. Jo, nahmatal jsem mu, že srdíčko mu bylo normálně, ale prostě nemrkal, oči měl prostě rozjetý, fakt ty vole, takový hnusný pohled to byl, fakt. Kdybych necítil, že mu buší srdíčko, tak jsem si fakt jako myslel, že je po něm. Ale prostě nedejchal, takže mezi tím, co to jako googlil, tak já už jsem mu prostě začal jako foukat do pusy. V
ten moment mu vytekly nějak jako bubliny z pusy a tak jako zakuckal, jo, že se nadechnul poprvý snad ty vole třeba za minutu jako a pak se prostě nedechal. Takže prostě vzal jsem ho do dečky, rychle jsme běželi do výtahu, prostě co nejrychleji jako k veterinářovi. Jo, prostě zatím Lukáš pořád googlil, jako co mám dělat, říkal mi, že mu mám nějakým způsobem jako mačkat hrudník v určitým intervalu, jo. Ne jako na resuscitaci srdce, ale prostě nějakým způsobem jako na ty plíce, já nevím. Já jsem ho poslouchal jako jedním uchem, protože já jsem byl fakt v prdeli, já jsem měl lea v náručích, ty vole, foukal jsem mu do pusy, furt mu z pusy tekly bubliny, ale po každém prostě jakoby mým výdechu, tak on se jako nadechnul, že jsem už cítil, že se mu jako hejbe ten hrudník. Když jsme jako dojeli dolů výtahem a běhli do auta, tak on už začal tak jako pokuckávat, jo, začal prostě tak pokašlávat a pomalinku se probírat. V ten moment už jako mu i oči začaly fungovat, že prostě začal mrkat a furt ale jako hrozně, jo, prostě skoro jako nedejchal. Tak cesta nám tam trvala prostě 5 minutek, za těch 5 minutek se nějakým způsobem jako asi rozkoukal, rozdejchal se, ale začal hrozně naříkat, jo, asi prostě to jak, já nevím, spadnul to nějak asi blbě a v ten moment, nevím, jestli to bylo kvůli šoku anebo kvůli bolesti, ale prostě začal naříkat, tak jsme hnedka vběhli na veterinu s tím, že prostě ho jako omrkli, jo, čím dál víc začal jako řvát, ale už se začal i stabilizovat, že byl schopný i už na nohou stát, byl schopný si sednout, ale furt byl takový jako furt se mu strašně špatně dejchalo, byl zkroucený, pořád se počurával, pokakával. Oni ho teda jako zkontrolovali a řekli, že to bude buď nějaký šok, prostě já nevím, řekli šok, nevím, co je pod tím myšlený, jestli jako, že se leknul, jo, nebo jestli prostě šok z toho, že nějak špatně dopadnul. Takže říkali, že buď jako dopadnul nějak špatně na hlavičku, a nebo že taky může mít něco s míchou. Takže si ho tam nechali a dali ho na kapačky a měli by se mi jako ozvat tak do 2 do 3 hodin, co vlastně dál, jestli se stabilizoval, jestli mu je líp, nebo jestli bude muset jít na rentgen, nebo bude se to muset prostě nějak dál řešit. Já jsem z toho v prdeli a od teďka prostě týpka nespustím, ty vole, už ani na vteřinu z očí, ty vole. Jo. Jak říkám, já jako jsem nijak extrémně nepoustoval, jakože mám Leonka, ale Lea mám už teďka, bude to 5. měsícem, jo, 5 měsíců, a když byl teda jako úplně malinký, tak samozřejmě na postel jako nevyskočil a nelozil, ale pak jsem mu tady jako udělal stupínky a už třeba poslední měsíc prostě drandí nahoru dolů, nikdy nebyl žádný problém. Vždycky prostě buď si to slezl normálně, anebo když byl parkourista, tak prostě skočil, jo. A nikdy s tím neměl problém. A teďka prostě tohle, jo. Takže já nevím, budu mít nad ním úplně maximální drobnohled, protože fakt jako tohleto jako nechci to nějak zakřiknout. Musím zaťukat, že to snad vypadá, že by to měl být ten šok. I sama ta paní, co ho jako vyšetřila, tak říkala, že může to být něco s tou míchou, ale že je to málo pravděpodobný, že to prostě vypadá na to, že prostě špatně jako spadl na hlavičku a že to prostě bude jenom nějaký šok a že by se měl stabilizovat a že bych si ho jako mohl vyzvednout dneska nějak k večeru. Ale to nemění nic na tom, že je to zkušenost, kterou nepřeju žádnému pejskařovi.
já vůbec nevěděl, co mám dělat, ty vole, já jsem tam stál, on tam ležel na tom pultíku, oni ho prostě kontrolovali, já jsem tam seděl, ty vole, hlava zabořená takhle, já jsem nevěděl jsem co dělat, jo, nikdy jsem nebyl ničeho takovým jako svědkem, natož, ty vole, abych něco takovýho já... Takže to je asi tak nějak celý story time. Snad to bude všechno v cajku. Budu vás tady patřičně informovat. A asi pochopíte, že dneska nevyjde videjko, jo, protože prostě měl jsem z toho fakt extrémní nervy, ty vole. A pak jsem si ještě tady hodinu googlil a obepisoval prostě lidi, co se jako v tomhle tom trošku vyznají. Abych našel nějaký pocit jako uklidnění, že prostě všechno bude v cajku, že všechno bude dobrý. Říkali jako, že klidně můžu zavolat, ale že je to jako zbytečný tam volat, že prostě jakmile budou vědět, co a jak, že se oni ozvou, takže prostě mi nezbývá nic jiného než čekat. A budu čekat, budu doufat, jakmile budu cokoliv vědět, tak vám dám info. Malem jsem víc vracel v oběd, protože fakt ty vole takovýhle stresy. Ne. No, myslím si, že spamu už by bylo asi dost. Jak říkám, předsedzení pro příště. Žádný nekontrolovaný pohyb. Je sice hezký, že se mnou chce být na postýlce, ale bez mě na ní už nebude. Jo. No, co tady vždycky tak hezky dadal, ty vole. Ještě včera jsem si ho tady fotil, jak si prostě vylezl tady přímo jako ještě na polštářek, co jsem mu tady naaranžoval, tyhle takový ten na krk, tak on si jako zalez do něj prostě takový ten, až kam ho ukážu, jo, prostě je tohle, tak on si jakoby zalezl do toho, bylo to úplně cute, ty vole. Ne, od teďka prostě je to malej píší švor, nebezpečný parkourista a prostě bude pod drobnohledem, jo. No, to je asi všechno, co v aktuální chvíli mám pro vás za info. Dobré ráno, dámy a pánové. Po tom, co jsem vám natočil ty storíčka, tak jsem tady vypnul. Probudil jsem se 5 minut zpátky. Byl mi na zvracení. Jako doslova, že jsem běžel k hajzlu, byl jsem ready na to se vyzvracet. Nevím proč. Stres, málo jídla, pití, nevím. Každopádně teďka jsem volal s veterinou. Leo už je stabilizovaný, už si jako chce i hrát, všechny tam prý vítá tohle a zítra v 1 odpol si pro něj nějak mám jet, jo, jinak jakože všechno dobrý a že už je čilej, takže to je pecka. Neřekla mi teda přesně paní, co jako se stalo, něco s mozkem údajně. Jo, tak uvidím zítra o co go, ale hlavní je to, že už se má dobře, že už si chce hrát a že je dobrý. Jeden bomby. Dámy a pánové, já vás zdravím u Dayvlogu dalšího. Na začátek jsem vám asi dal prostřih z Instagramu, co se vlastně dneska stalo a co ne. Já možná půjdu rozsvítit světlo. Mně došlo, že mě asi nemusíte úplně vidět. Abych vám nějak popsal ještě situaci, tak všechno dobrý, volal jsem tam teda... Já jsem usnul po tom, co jsem natočil tu sadu storíček a probudil jsem se třeba v 7, tak tam volám. Leo je dobrý, je stabilizovaný, jo, prý už si i hraje, jo, úplně se ho tam zamilovali. A že by bylo jako ideální ještě ho tam nechat přes noc. Což znamená, že zítra v 1 odpoledne nějak pro něj jedu ho vyzvednout. Ještě dostane ráno pápo, dostane kapačky a... Díky bohu, že je dobrý. Jo, tyhle, takový stresy jsem celý den měl, to je šílený. Já jsem se potom probudil v těch 7 večer nějak, jsem prostě usnul třeba na 2 hodky. A já jsem, od té doby je mi strašně blbě. Furt pendluju, záchod, postel. Je mi neskutečně zle, možná i z toho, že jsem toho dneska zrovna nejvíc jako nepojedl, ale jako díky bohu už se mi udělalo trošičku líp. No a já půjdu spát, protože že jo, ze včerejška na dnešek tak jsem nespal, že jo, to se byl prostě na té procházce, taky se tady jako ráno projít a tohle tamto. A teďka máme 32 minut po půlnoci a já jdu spínkat, jo, zítra bych se měl být s kámošem, tak musím být ready.
tedy dneska v souladu prostě s tím, co se dělo, že všechno s tím Lionkem, tak jsem úplně dneska jako nebyl schopný vyprodukovat žádný videjko, ale aspoň jsem zase vyžehlil další, nebo vyžehlil další dvě várky pračky, což je pecka. A teď jdu prostě dát chill, jdu se znovu podívat na Transformery 3, můj velice oblíbený díl, takže ho tam pošnu znova a u toho prostě půjdu usnout. Zítra bych chtěl stát nějak brzo ráno, ať prostě si připravím videjko už hezky ráno, ať jsem potom odpoledne free na toho kámoše. Přemýšlím, že bych třeba zítra možná i mohl dát stream, uvidíme, jo. Ne, nebudu dávat stream, zítra mi vrátí Leonka, jo, takže ty vole pecka, takže se budu věnovat Leovi. A tak, no, jsem absolutně rozbitej. Jsem strašně unavený, takže fakt půjdu na kutě, hele. No a my se uvidíme zítra teda, dámy a pánové. Dneska se, jak říkám, víceméně nic nedělo. Videjko jsem nebyl schopný udělat díky vlastně celý té situaci s Leonkem. Jak říkám, prostě už je stabilizovaný, už je dobrý, už je to v pohodě, takže všechno je skvělý, díky bohu, tyhle musím zaťukat, že to všechno dopadlo dobře. A jdu na kutě, protože fakt umírám už únavou. Takže se mějte krásně, vidíme se zase zítra a zatím čahoj.